Letní měsíce jsou díky teplému počasí a dlouhým letním dnům ideální ke stavebním pracím a opravám všeho druhu. Právě toho se rozhodlo využít vedení Dolních Bojanovic a tak po celé obci provádějí rozsáhlé rekonstrukce. Místní starostka Eva Reichmanová nás Dolními Bojanovicemi provedla a seznámila nás s jednotlivými projekty, které vám nyní představujeme. Naší první zastávkou byla budova základní školy, jejíž rekonstrukci financuje obec ze svých vlastních prostředků. Jsme na základní škole a jako už klasicky přes letní prázdniny vždycky tady něco budujeme, takže letošním roce pokračujeme další etapu výměny vnitřní elektroinstalace. A součástí toho byla i demolice jednoho bytu a předělání vlastně na třídu pro čtvrťáky. Takže jeden byt jsme zrušili a dál tady ještě základní škola si dělá v rámci opravy výměnu vodovodního potrubí. Proč jste se rozhodli rekonstruovat školu? A tak už to vyžaduje situace, že vlastně to elektro není natolik vybavené na dnešní techniku, počítače a tak dál, takže postupně na etapy to máme rozdělené, protože to bohužel financujeme z vlastních prostředků, žádné dotace se nám nepodařilo získat, takže je to v rozsahu asi 2 milionů korun. My jsme opravu školní budovy zastihli ve fázi, kdy již bylo vyměněné vodovodní potrubí a bývalý obecní byt byl přestavěn na školní třídu. Teď momentálně by tady měly probíhat ještě sádrokartonářské práce. Domluva je taková nějak, že zhruba do 20. srpna by se mělo celé dělo dokončit, aby se vlastně prostory připravili pro začátek zahájení školního roku 1. září. Proč jsme třeba ten byt rekonstruovali na tu třídu? Nám vlastně během posledních 9 let přibylo na základní škole 100 žáků. Což teda vlastně většina dětí ze Starého Podvorova k nám i jezdí, ale máme, přidělovali jsme vlastně 2 roky zpátky třídu mateřské školky a teď teda přiděláváme tu třídu pro čtvrťáky, takže i tady tímto je to dané, že vlastně nám přibývá dětí. No a nájemce z bytu jsme přestěhovali do obecního bytu, který máme 63 momentálně. Ještě teda vlastně v další etapě rekonstrukce zdravotního střediska by mělo vzniknout dalších 7 pečovatelských bytů, takže do budoucna by měla mít obec až 70 bytů. Jaké práce tady ještě plánujete? Říkala jste, že to na etapy, takže ta rekonstrukce bude asi další. Tak letos jsme dělali vstupní pavilon, vlastně tady plus tady ten boční přízemí, takže ještě nám zbývají, myslím, že 2 pavilony, tak to předělat. Takže bude asi zřejmě ještě 3., 4. etapa, co se té elektroinstalace týká. Dolní Bojanovice jsou obcí plnou šikovných muzikantů a mnozí z nich byli hudebně vychováni a formováni v místní základní umělecké škole. Stejně jako budova základní školy, prochází také základní umělecká škola rozsáhlou rekonstrukcí. Jedná se o významnou investici ve výši 5,5 milionu korun, přičemž částkou 600 tisíc korun projekt podpořil Jihomoravský kraj. Momentálně se nacházíme v základní umělecké škole. Je to vlastně budova. Stará budova základní školy je jedna z nejstarších budov v obci. No a zastupitelstvo schválilo v letošním roce takovou významnou investici, tady asi zhruba 5,5 milionu korun, které tady budou proinvestované a vracíme tu budovu do původní historické podoby. Takže původní vchod tam, kde byl. Tady bylo totiž to spousta provozu, hlavně po 89. roce tady byla pekárna, cukrárna, banky, pošty a tak dál, takže vždycky se ta budova upravila podle toho, co momentálně bylo, co provoz vyžadoval. A teďka teda v současné době tady už další dobu sídlí základní umělecká škola a dole má obec knihovnu. My jsme schválili, že v letošním roce budou vlastně z té čelní strany vyměněné okna, takže máme tady takové obdobné těm původním oknům, jsou to vlastně dřevěné okna. Topení se vlastně mění, obměňuje a především teda v tom přízemí měníme dispoziční řešení, takže tam je to vlastně těžké zednické práce. My máme tu obrovskou výhodu, že vlastně zřizovatelem naší základní umělecké školy je vlastně Jihomoravský kraj. Takže veškerý provoz, mzdové náklady a tak hradí kraj. My jako obec jsme tady tuto budovu dali základní umělecké škole do výpůjčky. Takže myslím, že nevím to přesně, řekl by to pan ředitel, ale včetně poboček, co má, tak hudebka má, myslím, že téměř 300 žáků taky. Je tady obor hudební, taneční, výtvarný. Je to velmi poznat potom i na tom kulturním společenském životě v obci, že se vychovává tolik vlastně muzikantů a zpěváků. Mezi významné dolnobojanovské památky patří 3 dochované kříže od místního řezbáře Františka Vymyslického. Všechny jsou vyřezány z dubu, jejich výška dosahuje 6,5 metru a z toho asi 5 metrů je pokryto vyřezávanými biblickými a liturgickými motivy. Přestože se motivy na všech křížích opakují, výtvarné stvárnění je vždy jiné. Nejstarší z těchto křížů stojí u křížných cest v Cacárdově a velmi významně se uplatňuje v náboženském životě obce. Byl vyřezán v roce 1898 na přání Rozálie Bílkové.
Byl kompletně restaurován v roce 1996 a v roce 2004 mu akademický malíř a restaurátor Jakub Kandl vrátil původní barevnost. Ladislav Moravec nyní restauruje kříž u kostela, který pochází z roku 1908 a který nechala vyřezat výměnkářka Františka Hubáčková. Tady probíhají restaurátorské práce, protože tyto kříže už teda by si zasloužili samozřejmě za ten čas doznali určitých změn, povětrnostní podmínky, že slunce, déšť a tak dále. Takže dřevo venku samozřejmě na tyto podmínky působí, takže je potřeba toto dřevo zase opravit a aby na další roky prostě zase sloužilo. Už jsme v pokročilejším stavu, takže my už jsme v podstatě udělali takzvanou petrifikaci dřeva. Doplňujeme části, které tam chybí, to znamená všelijaké ty reliefy, kde jsou ulámané nebo kde jsou pukliny dřeva, tak se vyplní, vyšpánují takzvaně novým dřevem a doplňují se epoxidem s dubovými pilinami, aby se zase to dřevo tam prostě dodrželo a aby to dobře drželo. To znamená, že kříž bude mít původní podobu? Kříž bude uvedené do původní podoby, kterou vlastně vytvořil pan Vymyslický, místní rodák, předpokládám, který těch křížů vytvořil teda spoustu, nevím přesně to číslo, ale je to asi v desítkách. A my tu barevnost samozřejmě, protože se tady našli a dochovali vzorky, podle kterých on, nebo který on vytvořil, tak podle nich my vlastně tu barevnost budeme znovu obnovovat a do toho původního stavu to uvedeme. Třetí kříž stojí na hřbitově a je datován k roku 1905. Nechala ji zhotovit vdova Anna Siláková, aby nahradil dožitý hřbitovní kříž. Ústřední hřbitovní kříž prošel mnoha opravami, avšak díky jejich nepřílišné odbornosti ztratil původní podobu. Tu mu vrátil až Ladislav Moravec a Marek Urbanovský, kterým rodina Františka Vymyslického umožnila prostudovat autorská modeleta ke kříži s dochovanou barevností. Hřbitov je ostatně také dalším místem Dolních Bojanovic, které je v těchto dnech opravováno. Nám se podařilo získat dotaci z ministerstva zemědělství, takže tam bylo možno žádat o rekonstrukci hlavní přístupové cesty. Takže v letošním roce jsme se pustili do tohoto díla, že vlastně rekonstruujeme, propojujeme tu hlavní bránu, hlavní vstup s tím zadním vstupem a máme v plánu, že bychom příští rok teda chtěli pokračovat. Dotaci jsme získali ve výši 250 tisíc korun, celkově ten rozpočet kolem 700 tisíc. Takže jsme na to vlastně nechali zpracovat studii ateliéru List a takže snažíme se ji teda držet a podle tady tohoto bychom chtěli potom v budoucnu pokračovat. A kdy budou práce hotové? Tak podmínky jsou takové, že do 15. září má firma smlouvu s náma. Dělají to vlastně inženýrské stavby Hodonín tady a my musíme do konce září potom tu dotaci vyúčtovat, takže tak to bychom měli dodržet všechny tyto termíny. A co tady momentálně probíhá za práce? A tak momentálně teď, jak můžete vidět, tak vlastně byla určená výška vlastně toho chodníku přístupového. Tady to bude vlastně provedené v dlažebních kostkách, ale vlastně ten kříž, co je jako ta hlavní tady cesta, nebo ten vstup, tak tam bude vlastně ze žulových kostek do tvaru kříže zhotovený chodník. Naší poslední zastávkou bylo zdravotní středisko, o jehož přestavbě jsme vás informovali v jedné z našich předchozích reportážích. To nyní prochází finálními úpravami. Jakmile bude objekt v listopadu tohoto roku zastřešen, začne zde působit jak praktický, tak dětský lékař. Paní starostko, proč jste se rozhodli k rekonstrukci zdravotního střediska? Tak ten technický stav budovy už nevyhovoval, nebo už byl dosti špatný, narůstaly tam problémy, hlavně s oknama, s možností vůbec otevírat ty okna, takže už další dobu jsme o tom uvažovali, že vlastně tady toto středisko zrekonstruujeme. Začali jsme před rokem a 30. června vlastně jsme skolaudovali první etapu. Takže máme skolaudované vlastně ordinace lékařů a plus dvě koncese, kosmetika a masáže. A od 1. července už tady vlastně provozuje zubní ordinaci paní zubařka. Sestěhovali jsme vlastně všechny lékaře do přízemí a myslím, že je to daleko šikovněji využité teďka to přízemí a hlavně potom ta ekonomika provozu by měla být mnohem lepší. No a teď v současné době jsme vysoutěžili firmu, která nám bude vlastně realizovat tu druhou etapu, kde by mělo vzniknout vlastně 7 pečovatelských bytů v prvním patře. V jakém časovém horizontu bude probíhat výstavba toho druhého patra? Tak čekáme na rozhodnutí o poskytnutí dotace z Ministerstva pro místní rozvoj. Máme příslib dotace ve výši 4,2 milionu a teď minulý týden jsme vybírali vlastně toho zhotovitele.
Takže předpokládám, že asi začátkem září, že bychom začali a ukončení se předpokládá 30. června příštího roku.